díky u dnešního videa. Dnešní video bude takový vánoční, což jste možná mohli poznat. Jelikož se nám blíží Vánoce a jsou už, jak fakt někdo říká, za dveřma. A já vím, že jsou pár lidí, nebo znám pár lidí, co ještě prostě nemá dárky, nebo jim nějaký chybí a jsou z toho docela ve stresu. A vím, že takových lidí je víc, tak proto dneska dělám tady to video, protože vám chci ukázat takový dva menší typy na vánoční dárky, které jsou fakt jednoduchý, udělají se během pár chvilek. A nepotřebujete na to nic složitýho, máte to většinou doma, nebo si to můžete jednoduše sehnat v obchodě, je to nic, co by se těžko sehnalo. A ty dárky fakt udělají radost téměř komukoliv, prostě vaší mamce, kamarádce nebo babičce. A to už vám to rovnou ukážu, jak to těch vám stíhnete. První typ na vánoční dárek jsou vlastně téměř hotové sušenky. Budete potřebovat zavařovací sklenici, nebo jinou skleněnou nádobu. Záleží podle velikosti. Do té mojí zavařovačky by se to totiž nevešlo. Takže pokud máte nějakou větší, tak to do ní určitě dejte. Tušku a nějakou látku na ozdobení. Pak už jen suroviny na sušenky. Hladkou mouku. Přesněji hrnek a čtvrt. Lžičku prášku do pečiva a lžičku jedlé sody. Tyhle tři sypký suroviny pak smíchejte dohromady. Ještě bude potřeba hrnek ovesných vloček. Tmavého třtinového cukru. A půl světlého. Aby sušenky víc chutnaly, tak tam dejte ještě oříšky, čtvrt nebo půl hrnku, to záleží na vás, a tři čtvrtě nebo hrnek nasekaný čokolády. Ještě se může dát tři čtvrtě hrnku marshmallow, ale bohužel já nemám doma, tak místo toho dám různý jiný sladký čokolády a ozdoby. Na tomhle můžete vidět, že fakt je to takový spontánní dárek a že když nemáte moc času, tak prostě vezmete to, co doma máte. Do sklenice přidáme zmiňovaný hrnek a čtvrt hladké mouky, lžičku jedlý sody, kypřícího prášku a dobře to promícháme. Pak přidáme hrnek vloček, půl hrnku tmavého cukru, oříšky nasekaný, cukr, ale teď světlej. Přidáme to nejlepší nakonec, čokoládu. Kdo má ještě třeba zdobítka, který používá na cukrový, tak ty tam taky může dát. Prostě je to jenom na vás. Cokoliv tam dáte, co je dobrýho, co vám chutná. Tak, teď přijde na řadu to důležitý a to, jak to zabalit. Vezmete si třeba nějakou folii. Dobře to. Vezmete kus nějaký látky a přikryjte tím tu folii. Vezmete si nějakou stužku a obvážete to tím. Mám jeden menší takový tip a to, že můžete použít gumičku. Tím vám bude líp držet látka. Teď vezměte tu stužku a napijte ji kolem. Napíšete recept. S postupem potom přiděláme ke sklenici. No a vánoční dárek je hotový. Bude potřeba ozdobná krabička. Záleží na tom, kolik jich chcete dělat. Fixa na porcelán a ozdobná látka, kterou vycpeme krabici. Zase nějaký stužky na ozdobu. Samozřejmě nám nesmí chybět nápady na to, co na hrneček napíšeme. Pro ty z vás, kteří moc nevidí, tak tady mám nějaký nápady. Necháme zhruba 15 minut zaschnout a poté je dáme do pece. Takhle vypadá výsledek. Hrnečky, které chceme darovat a dát do krabičky, tak ty musíme nejdřív vycpat látkou. Hrnečky tam vložíme. Třeba nějaký tipný vzkaz a zavřeme. Takže se vám tady ty typy na vánoční dárky líbily, že to zkusíte, že se to potom bude líbit těm lidem, kterým to budete dávat, který budete obdarovávat. A mně už nezbývá nic jiného, než vám popřát
šťastný a veselý, krásný svátky, bohatý Ježíška. A hlavně nestresujte, prosím vás, jo, užijte si to v klidu. Vím, že to někomu vadí, že prostě se tady to omílá furt dokladníte, ve stresu krásný Vánoce, ale když se to bohužel třeba nedodržet během roku, tak aspoň těch Vánocí by se mělo. Takže se dobře nejste, napijte ty s velkou porci vyrobenovýho salátu a my si vidíme dalšího videa. Ahoj.